Čus, jsem se Šovrejka a dneska jsem Šovrejko z dalšího unboxingu a lidi, dneska se podíváme společně jednu jakou zajímavou myš od Marva, konkrétně na myš G960. Tahle ta myš je unikátní nejen svým vzhledem, ale i tím, že tahle ta myš má na své straně joystick. Hned se na to za chviličku podíváme. By the way, tahle ta myš má zároveň i v sobě zabudovaný RGB podsvícení, jako většina prostě teďko všech možných herních periferií. Má 12 programovatelných tlačítek a rozlišení až 10 000 DPI, což mi přijde, že je docela cool. No nic lidi, jdem se podívat na tuhle tu myš, jdem si ji krásně vyunboxovat a už ji tady máme, parádička, krabičku můžeme dát vedle. Tady máme ještě nějaký papíry ohledně možná nějakého nastavení. No a můžeme tu myš krásně teda vytáhnout tady z tohohle plastového. Boha můj, jde to ven. Plastového obalu a máme ji venku lidi. Takhle vypadá tahle ta myš. Jak si můžete všimnout, tady mám teďko na straně, vlastně je to na místě, kde máte svůj jako pravej palec. Tak vlastně tam máte ten joystick, jo? Tady máte ten joystick a já jsem reálně zvědavý, jaký bude tohoto využití, proč tam vlastně ty inženýři dali právě ten joystick. No, na to přijdeme možná už za chviličku, protože za chviličku to porovnou připojit. Já si jdu mezi tím stáhnout za samozřejmě program pro tuhletu myš, aby jsme měli právě všechny ty možné funkce týhletý myši. Takže jdeme se na to vrhnout. Myš je připojená a jak už si můžete všimnout, no, nejde to moc vidět, ale můžete si všimnout, že vlastně po celé té spodní straně máte RGB podsvícení. Toto RGB podsvícení já teda doufám, že budeme si moci třeba i nějak měnit v té aplikaci, to zjistíme za chviličku. A jinak koukám, že tady na spodku, tady si můžete prostě měnit nastavení, jestli chcete game mod, anebo jestli chcete office mod. Teď se tomu dát přepnout na game mode, protože já to budu většinou využívat jenom na hry, že jo, co si budem. Já nejsem taková ta kancelářská krysa, nedělám se legraci, ale prostě budu to využívat hlavně na gaming, klasika, že jo, prostě na hry, na co jiného bych měl využívat myš. Do ruky musím říct, že sedne fakt jako parádně, vy to teda teďko můžete vidět, ale fakt jako, musím říct, že do ruky sedne fakt parádně. Musím říct, že bych si na ní jako zvyknul během chviličky. A další, co musím říct, jako dobrá věc, je, že kolečko, který máte ve prostředku, takže je kovový. Takže musím říct, že se s ním hrozně dobře roluje nahoru, dolů. Musím říct, že to kovový kolečko je fakt cool. No nicméně lidi, já už jsem si teďku tady teda zapnul momentálně ten program na to nastavení té myši a můžete si tady hned tady na začátku tady prostě všimnout toho, že si vy si můžete automaticky prostě nastavovat to DPI podle toho, jak ho chcete prostě vysoko. Já mám radši spíš, když je myš taková trošičku jakože pomalejší, jsme to tak nějak plus minus jakože zvyklej, takže dáme si tam třeba teďko DPI 3200 tam mám nastaveno. Takže si myslím, že to takhle asi celkem jakože cool a mě to celkem i takhle vyhovuje. Koukám, že si můžete tady dokonce teda nastavovat ty RGB podsvícení, což mě se teda reálně docela líbí. A můžete, máte tady spoustu možností, co můžete mít. Nebojte, všechny vám rovnou ukážu na kameru. První mod je Color for Streaming, což je momentálně to, že se vám teda ty barvy tam prostě míchají do kolečka a je to takový jako celkem jako příjemný. Další, co tady teda máme, tak je Steady, že máte jenom jednu barvu, kterou vy si tady navolíte právě v této aplikaci. Můžete si tady dokonce i navolit, koukám, že i jako jak moc chcete, aby to prostě svítilo, což je taky celkem cool. Další, co tady máme, že je Breathing, což je teda jako, že by ten obraz vám jako vždycky stmavne a najednou tam máte jinou barvu, což je docela taky zajímavý, takový mod takovýho v podstatě nádechu. Je to docela cool, dobrý. Co tady máme dál? Tail. Co je tohleto? Tak tohoto se mi celkem líbí. Jak si můžete všimnout, tak momentálně tady máme takový mod, ve kterém vlastně ta barva vám vlastně jede z jedné strany na druhou. A musím říct, že se mi celkem líbí takovýhle mod a možná ho i budu celkem dost využívat. Další, co tady máme, co si můžeme podat, je neon. OK, tak na to se rovnou kouknem. Jasně, to je prostě, že barva vám přejíždí do jedné určité barvy a prostě takový klasický mod, co byste vlastně čekali od takového RGB podsvícení. Pak tady máme ještě teda, že Color for Steady, což je vlastně, že máte tu myš podsvícenou jako různýma kouskama barvama. No,
koukněte se na to sami. Tady ten mod si myslím, že asi já reálně asi používat nebudu, protože se mu ten mod jako nelíbí. Ale co tak koukám, v této aplikaci si můžete ty barvy přímo nastavit, jak chcete, aby šly za sebou. Což je zase fajn. Nicméně já si nechám ten tail, protože musím říct, že ten tail se mi fakt líbí. A můžete si dokonce nastavit i rychlost tohodle. Tak to se mi koukám, že jako dost líbí. Musím říct, že to daleko rychlejší. A zároveň si tady koukám, můžete nastavovat i parametry pro tuhle tu myš, takže můžete se ji třeba nastavit, jako jak chcete, jako rychle třeba hejbat právě tím kolečkem u myši, nebo double click dokonce máte možnost mít. Velmi pěkné. No a nicméně mě ještě hodně spíš zajímá, k čemu je právě tenhle ten joystick, o kterém jsme se bavili. Já to jdu rovnou instantně vyzkoušet a jdem se na to podívat, k čemu to reálně jako je. Plus minus je. Samozřejmě si to můžete nastavit tady právě v tomhletom programu, co přesně ten čudlík bude dělat, právě co bude ten joystick jakoby dělat. Ale co jsem tak plus minus zjistil, tak hlavně ten joystick je proto, abyste když to dáte nahoru nebo dolů, tak můžete takhle vlastně rychle přebíhat v těch ve stránkách prostě na internetu, nebo různě možná jako můžete probíhat takhle prostě v prohlížení nějakého programu a podobně, což je celkem fajn, musím říct, že tohoto já budu hodně využívat, protože já tohoto využívám normálně na myši, akorát to je v takový tý tlačítkový formě, že tam máte tlačítko nahoru nebo dolů. A tohle já většinou využívám. Takže celkem dobrá funkce je, že to přidali, že to udělali jakoby v rámci joysticku a ne v rámci tlačítek. To celkem cením. Takže jo lidi, tohle bude asi všechno o týhletý myši G960. Já doufám, že se vám ten unboxing na tuhletu myš líbil, protože musím říct, že mě ta myš docela dost překvapila a asi ji budu docela dlouho teďko používat. A jo, tohle bude asi tím pádem všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo a my se uvidíme někdy příště u něčeho dalšího jiného. Tak zatím, čus.